A kdo ti to dal? Kdo ti dal ňamku? Bába. Jo, ale to je dobrá Dobrý den. Dobrý den, děkuji. Je, už to je to dělá? Myslím, že to je to celý, ano. Tak, mám pokaj. A kdo ti dal ňamku? Bába. Bába dala Kubičkovi, jo? Bože, to je má zbraň? Pomozte Kubičkovi, ne? Pronto! Já nechci papejty. Kamarádka doporučila Savoprin. Má naprosto univerzální použití. Stačí jen správně nahradit. Bakterie, pachy a špína už nemají u nás doma šanci. Nechci. Savoprin. Přes jedno. Savo. Bába. Na každé ráno pije Actimel. Jsem ráda, že mohu dělat to, co mě baví. Ale je to náročné. Proto se snažím zdravě jíst. A každý den dobře odstartovat. Takže ráno pak začínám pití a přirozenou obranu. Jak to čumí smysl? Actimel posiloval přirozenou obranu. A jak startujete svůj den vy? Kdo je tam? Ahoj, přišla jsem za Petrem. Dávej, máš tady jednu ze svých holek. Dávej, mami. Tak tvoje máma. Udržet si mladý úsměv nebyl nikdy jednodušší. Nový signál pomáhá bojovat s pěti...